Milí posluchači, vítejte ke studiu 17. tématu s názvem Co mám dělat? ze série Jak může člověk získat věčný život? Výchozí text je zapsán ve skutcích apoštolů a tam budu číst druhou kapitolu a verš 37. Ta slova je zasáhla do srdce. Začali se Petra a ostatních apoštolů ptát Co máme dělat, bratři? Boží prorok to v knize Cesta ke Kristu komentuje slovy. Jak se člověk stane spravedlivým před Bohem? Jak může být hříšník učiněn spravedlivým? Jedině Kristus nás může uvést do souladu s Bohem, se svatostí. Ale jak máme přijít ke Kristu? Mnozí kladou stejnou otázku, kterou vyslovovali lidé kdysi o letnicích, když usvědčení z hříchu volali. Co máme dělat? V knize Pracovníci Evangelia na straně 158 se k tomu píše. Řada lidí žije, co se plánu spasení týká, ve značné nevědomosti. Potřebují o tomto důležitém tématu poučit více než o kterémkoliv jiném. V knize Evangelizace na straně 152 je napsáno: Chtěla bych, abyste jasně pochopili, že zmatené názory na to, co je pravda, lidem brání, aby se pravdou řídili. A dále také skutečnost, že nevědí, jak odevzdat svou vůli a mysl Ježíši. Žádají zvláštní pokyny, jak se stát křesťany. V knize Život naplněný pokojem se píše: Všude jsou srdce, která volají po něčem, co nemají. Touží po síle, která je vysvobodí z otroctví zla a dá jim moc vítězit nad hříchem, po síle, která jim dá zdraví, život a klid. Ellen White ve čtvrtém svazku svědectví pro církev na straně 394 píše Je mnohem více lidí toužících pochopit, jak mohou přijít ke Kristu, než si dokážeme představit. Mnozí poslouchají populární kázání a nevědí o nic lépe než předtím, jak najít Ježíše a pokoj a odpočinek, po kterém jejich nitro touží. Kazatelé zvěstující světu poslední poselství o milosedenství by měli mít na paměti, že Kristus má být vyvýšen jako útočiště hříšníka. Mnozí služebníci se domnívají, že není nutné kázat pokání a víru srdcem podmaněným Boží láskou. Považují za samozřejmé, že jejich posluchači jsou s Evangeliem dokonale obeznámeni a pro udržení jejich pozornosti je třeba jim předkládat záležitosti jiné povahy. Pokud tím jejich posluchače zaujmou, považují to za důkaz úspěchu. Lidé jsou ohledně plánu spasení mnohem méně znalí a potřebují více instrukcí o tomto vele důležitém tématu, než o kterémkoliv jiném. V pátém svazku svědectví pro církev se dále píše Mnozí znají teorii o pravdě, ale nepoznali sílu zbožnosti. Kdyby boží slovo přebývalo v srdci, ovládalo by celý život. V šestém sázku svědectví pro církev na straně 53 je napsáno. Úplně první a nejdůležitější věcí je nechat rostát a ovládnout lidské nitro tím, že představíme našeho pána Ježíše Krista jako spasitele, který odpouští hříchy. Dále na straně 11 se píše. Je třeba vykonat mnoho práce spočívající v předkládání spásné pravdy Evangelia druhým lidem. To je bohem určený prostředek k zastavení přílivu mravní skaženosti. Je to jeho prostředek k obnovení jeho morálního obrazu v člověku. Apoštol Pavel v listu Římanům v první kapitole ve verších 16 a 17 píše Nestydím se za evangelium, neboť je to boží moc k záchraně pro každého, kdo věří, předně pro žida, ale i pro řeka. V něm se zjevuje boží spravedlnost z víry k víře, jak je napsáno, spravedlivý zvíry bude živ. V prvním svazku vybraných poselství na straně 171 Boží prorok pro naši dobu píše: Nedovolte ničemu odvést pozornost od otázky. Lukáš 10.25. Co mám učinit, abych získal věčný život? Je to otázka života a smrti, kterou si musí každý z nás vyřešit pro věčnost. V pátém svazku svědectví pro církev na straně 619 se píše Na nutnost praktického náboženství je třeba naléhat u všech, kdo přijímají teorii o pravdě. Všichni musí sami pro sebe získat živou zkušenost. Kristus musí být zakotven v jejich srdci a jeho duch musí ovládat jejich pocity, jinak jejich vyznání víry nemá žádnou hodnotu a jejich stav se stane ještě horším, než kdyby opravdě nikdy neslyšeli. Ve čtvrtém svazku svědectví pro církev na straně 395 se píše Řada lidí se rozhoduje pro pravdu na základě důkazů, aniž by se obrátili. Praktické přednášky nejsou propojovány s věroukou, aby si posluchači při pohledu na krásný řetězec pravdy zamilovali jejího autora a posvětili se poslušností. Dílo kazatele není dokončeno, dokud se mu nepodaří přesvědčit posluchače o nutnosti změny charakteru v souladu s čistými zásadami pravdy, kterou přijali. V pátém svazku svědectví pro církev na straně 535 se dále píše: Měli bychom vědět, co máme dělat, abychom byli zachráněni. Je nutné, abychom splnili podmínky stanovené v Božím slově, jinak zemřeme v našich hříších. Musíme vědět, jaké morální změny v našich povahách je nezbytné skrze Kristovu milost provést, abychom se stali způsobilými pro nebeské příbytky. V bázni před Bohem vám říkám, jsme v nebezpečí, že budeme žít jako židé, ochuzeni o boží lásku a neznalí jeho moci, zatímco všude kolem nás září jasné světlo pravdy. Na straně 171 se dále píše. Bůh od svých následovníků vyžaduje víc, než si mnozí uvědomují. Pokud svou naději na nebe nechceme stavět na falešných základech, přijímejme Bibli tak, jak je napsána s vírou, že pán svá slova myslí vážně. Ke všemu, co od nás požaduje vykonat, nám dává svou milost. Pokud nedosáhneme požadavků předložených v jeho slově, nebudeme moci v den páně nabídnout žádnou výmluvu. V knize Život naplněný pokojem na straně 180 je napsáno. Spasitel vzal na sebe slabosti lidstva a žil životem bez hříchu, aby lidé nemuseli mít obavu, že pro slabost své lidské přirozenosti nebudou moci zvítězit. Kristus přišel, aby nás učinil účastnými božské přirozenosti a jeho život je svědectvím o tom, že člověk, který je spojen s Bohem, nehřeší. Rady rodičům, učitelům a studentům strana 50. Kristův charakter je jediným dokonalým vzorem, který máme napodobovat. Pokání a víra, odevzdání vůle a zasvěcení lidské přirozenosti Bohu jsou prostředky určené k uskutečnění tohoto díla. Získat poznání o tomto Bohem stanoveném plánu by mělo být naším prvořadým studiem. Splnění jeho požadavků pak naším prvořadým úsilím. V knize Základy křesťanské výchovy na straně 118 se píše Základním úkolem je přizpůsobit vkus, chutě, vášně, pohnutky a touhy velkému morálnímu měřítku spravedlnosti. Tato práce začíná v srdci. To musí být čisté, zcela přizpůsobené Kristově vůli, jinak se nějaká panovačná vášeň nebo nějaký zvyk či vada stanou ničivou silou, Bůh nepřijme nic méně než celé srdce. A tímto se s vámi loučím a brzy se těším na slyšenou. Amen.